Vítězem se stává Rexar. OK, no, tak to je. Co mě moc netěší. To bude super na likvidování těch jeho malých potvor. A Hunter Hunter, jak moc má Battlecry? Ani moc ne, co? Já bych to mohl rozjet trošku z ostra, protože mám hodně tu dropů. Takže... jeden tvrdý do něj. Tvrdě do něj, příštím kolem můžeme zlikvidovat úplně všechno, co na mě sešle. A zautočit na něj. Takže to se vyplatí. Mad Scientist, OK. Takže Mad Scientist půjde do kytek. A... počkat. Děláme to tak, že nejdřív zautočíme. A pak ho zabijeme. Kdyby tady měl náhodou Explosive Trap, tyjo, tak ať aspoň máme ten jeden útok navíc, že? Ty tři damage by nám pak mohly chybět, to by bylo špatný. Tak, uvidíme. Jestli to bude Explosive, tak aspoň potáhneme karty. Misdirection, OK, no, tak to není dobrý. Tak to je blbý. Tak mám jenom jednu kartu. Doufal jsem, že tímhle způsobem, že to bude Explosive Trap, tyjo, že budu mít dvě karty. No, tak člověk nemůže mít všechno, jak jistě víte. V příštím kole bych to viděl Senjin a... no, tak Senjin ne. Tak se budem muset vypořádávat s Anomatronem. I když jo. I když Senjin může. Senjin zdrží Hainu. A já mezi tím můžu toto sejmout Anatrona, možná. Hunter's Mark, OK, no, tak to není dobrý. To je nefajn. Haunted Creeper. Flame Cannon. YOLO. YOLO. Nice. Pěkně, pěkně. Tak, to chudáka bude muset obětovat. Ale Murloky stejně nemá nikdo rád, takže... žádná až taková škoda. Contour Mage. Ale jo. Jen kvůli křivce. Potřebujeme něco do útoku. Co by mě naštvalo? Houndmaster by mě naštval. Asi, že jo. OK, tak už ho tu máme. Jako bych o něm nemluvil. Oh, ignore. OK. Flame Cannon, pojď, ne. Hej, tyjo, ten by možná stál za to, ale... jo, šipnem ho. Jednak je nabuffovaný, druhak má ten... jak se to jmenuje? Přesně tamto. Death Rattle, jo. Tak to trošku pročistíme. Předpokládám, že nebude mít nic většího. Což je asi chyba, ale... čtyři, dva... Blood and Plunder. OK, to není... jo, to není vůbec špatný. Tak, pojď. Tebe přímo jsem potřeboval. Tak, šup. Zabij ho. Zabij ho. Zabij ho. Co je? Zabij ho. Jo, dobrý, už. Tak. Tak. No, to je konec. Já chci skončit. Tak, dobrý. Už mi to dovolil, konečně. Tak. Deadly shot, pojď. Ne. Doufal, to je... to si já srandu. Wow.
dva deadly shoty vyplýtvat na takový miniony. Wow, kamaráde. Ty to budeš litovat za chvilku. Asi teda. Ale jo, tak... Je prázdný board, tak si to můžem dovolit. Kdyby to byl mage nebo rogue nebo... No, mage nebo rogue, tak... By to asi nebylo nejlepší, ale tak... Na Andra si to můžem dovolit. Pokud nemá toho snipera. Že by mi ho sejmul tím steady shotem. Buzzard a Unleash? Ne, Unmaster. Tak jo, to mě vůbec netrápí. Protože co? Protože toho můžu sejmout. Ono je to vlastně jedno, jestli ho tam dám nebo ne. To můžeme zabít. Legisek. To můžeme zabít. A kartu? Kartu. Azura Drake, nice. Tak, co tam máš? Máš dvě karty. S tím to zase tak moc neuděláš. Je špatný. Tak, špatný je to pro něj samozřejmě. Kill command, skill command. Wow. A conceit. Ne? Ne? Ještě ne? Ne. Dobře. Arcane missiles, jolo. Stačí jeden zásah. Jo, dobře. OK. A ještě, pojď, jdem. A ují. A... Tak, pojď. Co by ho zachránilo? King Crush by ho zachránil. Ale to je pravděpodobnost, že má King Crush je velmi malá. OK, well played. Tak. A nebudeme otálet a vrhneme se hned na další fight. A vyhráli jsme. Where the opponent a? Tak jo. Pojď utěre. Extra card, flame kanón. Myslím, že ty flame kanóny... O, jeden si nechám pro jistotu. Kdyby náhodou... A Clyde bude úplně geniální na likvidování rekrutů. Hello. Arcane missile jsou taky ideální na likvidování rekrutů. Well met. I will fight with well met. Shield bot. Tak jo. Teď by to chtělo YOLO missiles. Pojď. Pojď. Tak jo, stačí, bohatě. Není to ideální, ale... Špatný to taky není. Pane Gurmán. A Clyde. Hammer of Wrath, OK. Polymorph. To by bylo škoda na Netlorda. To bych teda radši jakože... zabil. Pádl Stomper. A. Coin Worgen? No co je?
Pojď. To je jednou za 3, jednou za 4, to je 7 a ping 8, že jo. Pokud se ho nemá jak zbavit. True Silver, pojď, jdem, zabij ho. Ne? Ne. Nabafuje. Tak to jsem opravdu, ale opravdu nečekal. Bomblobr. Nebo Flamecan. Bomblobr. Pojď. Pojď. Tady. Oh yeah. Ale já budu muset dorazit stejně až v dalším kole. Tak jo. Tak to měl spíš sejmout tohle. Mi to nedošlo, že ho nemůžu dorazit hned. Tak to by bylo lepší, kdyby sejmul dvorfa, protože ten mi může teďka zabít to bomblobra. Wow, já chci flame strike. Tak já myslím, že ještě chvilku přežijeme. Takže zbavíme se toho. A Yellow Flame Cannon, nebo no mission inventor. Pojď Flame Strike. Ne, Slash Belcher. No, ten taky funguje. No. To je 5 Belcher, 2 Fire Blast, to je akorát, jo. Co může vytáhnout nejlepšího? Asi Storm Winda, co? Jo, tak ten jde Full Face. Secret. Tam bude Avenge určitě, co? Na Avenge je nejlepší Flame Strike. Pojď. Pojď. Brut. Co to je? Avenge, jo. Tak, to není tak hrozný. Tak, tebe se zbavíme. Super. No, zase tak super to není. Ale super by bylo, kdyby v příštím kole přišel Flame Strike. To by bylo úplně super. True Silver, wow. Yeti, wow. Wow, Yeti. Takže Ogre to má za sebou, koukám, ne? Ne. On ho nedá jako jen tak, jo? No, Ogre si chtěl zabít, ne? Tak, to bude... Jo. Flame Strike. Můžu to? Jo. Pět, devět, nemám devět. What to do? Můžu? Zabiju? Tyjo, to je dilema. No, Flame Strike a dorazit Yetiho. Nebo Polymorph. Polymorph a co? Polymorph a Guardian. Polymorph.
Kill, kill, kill. A, I, E. Tak jo. A, tak. Jestli popne shield, tak nic. Spellbreaker, OK. 4-3-4-2. Ještě něco bys mohl zahrát? A jo, tak to je úplně ide... A ještě zahraj, jasně, super. Úplně ideální flame strike bait. Tě. Takže šup a paddle stomper. Tak se mi to líbí. Tady máme kombo, jo. 5 damage, random minion. Nebude zas tak random, že jo, jestli bude sám. Oh, Squire, attend me. Ready, sir. Tak, ale všech se jich zbavit nemůžu, bohužel. Špatný. Takže... Tak. Mně stačí zabít Squire'a a to můžu dorazit flame kanónem. Dobrý, ale nemůže na Drake'a. To je dobře. Let the pain speak to me. OK, takže Drake přežije, to je správný. A teď. Teď co? Teď Unstable Portal. YOLO. OK, to je super. Takže jako první zabijeme tebe. Zabijem tebe. A zabijem tebe. A... Yellow Flame. A ještě ho zablokujem tady Weblordem. No, možná ho zablokujem, nevím, jestli má něco s Battlecryem. Jestli jo, tak jsme mu to trošku zkomplikovali, jestli ne, tak je to úplně k ničemu, ale... Gordon mě normálně sleduje, šmírák jeden. Šmírák jeden. Takže... Turnmage, why not? Aha. Tak. A... To zabijem. Kirina? A jo, proč ne? Tak, rozmetáme ho. Doufám, že nemá consecration. To by bylo špatný. Možná nebylo úplně nejmoudřejší hrát všechno takhle. Let the pain speak to me. Tak jo. Jak to vyřešíme, kluci? Takže to vyřešíme tak. To... Zovčíme ho. Jo. Ten damage navíc se bude hodit. Tak, kill. A jedem. Tak, je to 14-14, on má teda velkou karetní výhodu, já mám velkou převahu minionů, takže to je fajn. Ale teda, kdyby měl consecration, tě, tak přežije jenom Weblord, který je plně na prd.
Ale myslím, že kdyby měl Consecration, tak ho zahraje okamžitě a vůbec nad tím nepřemýšlí, takže vypadá to, že zatím jsme v klidu. Kolik máme? To je 10, 13, on má 14, jo, 14, takže v příštím kole lethal. Pokud se něčeho nezbaví, nebo pokud nemá taunt. Takže to je nejspíš to, proč tak dlouho přemýšlí. Equality, OK. A Spellbreaker. OK. Ale tím nic nevyřešil, že jo? Protože 4, 4, 10, 13, 14 pořád. Ty ale už nic jiného nevymyslíš, nemáš manu. Nemáš manu, kámo. Já, už mu to došlo. Už mu to došlo. Nepočítá, až se nedopočítám. Tak jo, tak vidíte, co jsem říkal. Já jsem to říkal, že jo. Prostě už máme 3 výhry a jednu prohru. Tak já si budu muset chvíli odpočinout, takže mějte se krásně, uvidíme se zase někdy příště. Ahoj!